Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom dieli z Crash Royale. Dnes to bude veľmi nadúpaný diel, pretože sa pokúsime prekonať rekord v klonovaní. A dnes mi pomôže veľmi kvalitný hráč Petraček. Ahoj, Petraček! Zdarek, pár kľudičky, zdravím ťa, Rinko. Zdravím ťa! A som rád, že môžu si takhle zahrať s pro playerem Clash Royale na svete Everworld. V priebehu videjka si otvoríme nejaké tie kvalitné čestky, pretože som nazbieral nejaké úplne luxusné Ultramaster čestky. Takže sa máte na čo tešiť, priateľa, áno? Už som ready na zničenie tvojich veží kvalitných, lebo ty máš dve veže, ja mám dve veže, čo znamená, že si musíme zničiť dve veže. Ja som si to tu teď vypočítal, ten cycle, a uvidíš, jak tady jedu. Podľa mňa si to úplne najlepšie vypočítal. Podľa mňa úplne lepšie sa to ani vypočítať nedalo. Ľudia, ak chcete sa naučiť počítať, tak choďte za Petráčkom, on vás to naučí počítať. Bo on to tak dobre vypočítal, že... Přesně tak, protože tady vidíte jenom jednu towerku versus dva Evizové, což se rovná 3 a 3 minus 3 je zase 0, takže tam za chvilku nebude nic. Dobre, priatelia, počkaj, ty si nedal triple elixir? Tyhle, to není triple, já jsem kripl. Toto bolo top, to si dobre povedal. Tak teď si dáme normální útok, dámy a pánové, je to stále. Dobre, aha, kto z koho vyhrá, kto z koho vyhrá? Jestli Royal Grandu nebo fakt profi hráč. Ako samozrejme, keď vyhráš, tak som ťa nechal vyhrať, len aby si dopredu vedel. Presne tak, pretože to sú základné pravidlá Royala Grando. Tam v týchto videách sa dozviete nejaké základné pravidlá, keď chcete dobre hrať Royalo Grando, hej? V prvom rade má dobré výhovorky a v druhom rade má tie najlepšie výhovorky, lebo... Četl som tam i trošičku, akože nejaký pravidlo, že proste tady to zapnú nejdřív a až budu mít kolektor, tak zautočím s kolektorem na vieš. Prosím pekne, tu sa nie je o čom baviť, samozrejme. Easy win. Royalo Grando je zkrátka asi lepší, no. Máme kvalitné rameno, priateľe, vidíte, môžem sa s ním hrať takto. Dobre, stačilo, myslím, že hrania sa s ramenom. Počkaj, olízi si rameno, nebo co si to tam delá? Nie, hovorím, že ja mám dve ramena a... A tak neviem, čo som hovoril už. Už neviem, čo som hovoril. Ja už mám krátkodobú pamäť, hej, nechajte ma ľudia, dobre, ďakujem. Neviem, čo som... Hej, to čo bolo? To si nemohol utočiť na tú druhú stranu. Ty vole, ja s teba blbnu, ty vole. S Petráčkom je toto naše prvé spoločné video a myslím, že to bude jedno z najlepších z Crash Royale. Lebo obidve ja sme, ako vidím, úplne retardí. Ty mi to nemáš obradovať! Ja mne zase stavím tady, co tu dělám? Vy nesmíte zabijet, vy musíte jenom množit. Množit! Je zmnožírny! Už prosím, fakt ťa prosím. Už mi nechaj toho... Princa tam dojsť, kde ja som asi chytl Royalo Grandovinu, tyjo. Ideme na to, priateľa, hej? Teraz sa blížime k najväčšiemu klonovaniu. Najväčšie klonovanie pod slnkom. Clash Royalovým slnkom. Ja bych bol docela ready, ja už bych to vysazoval. Skús to. Dobre, už idem sadiť. Tuto nejaké stromy zasadíme do nášho mestečka. Krásneho. Dobre, teraz akože neviem vôbec, čo mám robiť, ale dám tam toto. Okej, musím si prehodiť karty tak, aby som mal tombstone na mirore, hej? Takže poď, ešte počkajte, vizardovia. Už ideme, chlapci. Už som pripravený tam házať najkvalitnejšie zepy, aké som mohol kedy házať, pretože to veľmi kvalitné, ja som veľmi pripravený. Náhodný generátor slov. Okej, toto je, chlapci moji zlatí, toto tam riadne ide. Tohleto je si, pane bože, co to je tady? A teď, toto je celkom v pohodičke. Ten clown úplne... Čo si? Ja to tu zabuguju. Ja si věřím. Jdeme zabugovat Clash Royale. Mne už to začína akože trošku hádzať, čo je FPS-ka dole, ale dobre. Čo si, to ich tam je koľko? Úplne normálne nevidím ani. Mne už to laguje. Počkej, ja ešte doplňujem. Ja nestíham. Na mne nezabijej. Už idú. Ty krá... Kolik ich je tam? Ja neviem, 1 300 221 možno. Bam, Rina slyším poprvé v životě a už je to takový kraň. Dámy a pánové, zkuste spočítat aspoň ty elektrovizády, je to taková velká výzva. My kto to spočítá, dám mu nějakou hru na Steam, hej, ľudia. Přesně tak, my to vůbec ale nedokážeme. Ale kdo to přesně spočítá, hej? Samozřejmě, já to mám přesně spočítané, takže ma neoblbněte, hej, priateľa. Neoblbněte ma, že aký tam počet je. Já vím přesně, kolik je tam. Ono se to dá dobře znásobit, ona je to jako tabulka 5×5 je 25 plus 2. To jim nerad, lebo my budeme muset hru na druhou. Ticho, nepočúvajte, Petráčka. Já se tady napiju ještě od rána. Dobre. Cripple elixir. Cripple elixir, hraj to kriplové. Jaj. Ja ti fakt asi zoberiem ti licenciu na Crash Royale. Čo si chcel povedať?
Jenom to, že prostě jsi super youtuber. Ďakujem ti pekne. Petráček. Ale já tu brečím. Aj ty jsi super youtuber. Ale dneska jsem ti dal odběr, takže... To já taky nevím, jestli mám u tebe odběr. Asi no, vidíš, takže jsme si kvít, ale... pohodě, už jsem no, se zvlákl, že budem zahárat. Já jsem ti dal přece i donate, vlastně. Nedal, jsi mi donate. Ne, dobre. Určitě jsem ti ho dal. Nesnaž se před mojimi divákmi snažit být lepší, hej? já jsem... Počkej, ha, jsem ti dal... asi jsem nějak ob... Můžeš mi říct, proč jsi... Já nevím. Proč jsi tam dal kolektory okolo věžky, které nemůžu vůbec zničit? Já jsem na to zavudnul. Jdem na tři. Dobře, už je mi s tebe vedro. No to žádný tak. Páma, tu máš kolik styr. Pomůžem ti. Zničíš to do 40 sekund, pojď, nebudem nic robit. To stíhám, ještě ti dám na tři. Jsem zvědav, hej, halo, nie. Halo, nie, kamarád. Čo si, nie na tři, halo. Halo. Ty mi máš druhou věžu ničit. Počkej, ty to nemáš právě, přece hráš na Royala Granda, ne? Ještě předtím jsme natáčeli lidi, já jsem nad ním vyhrál, úplně noob je to. Jo, vlastně. Ale stáží se. Ne, teď si nade mnou vyhrál 30x, předtím to bylo tak 60x. Hej, jo. Včera to bylo 60x. A keď jsme cvičili tento, tak jsem ti ubránil všetkých elixir, vyhda, vizardov, či jak se volají. A potom... Já bych to dal ještě tak jakože už naposled, protože... Naposled a poprvé, no prostě dobré. Naposled a poprvé. Naposled a zároveň na poprvé, ok. Dobré, ještě předtím, ľudia, otvoríme si velmi profesionálne a velmi kvalitné čestky. Máme tu free čestku, ktoré jsme si dostali, a potřebujete Goldy, Raketu a Elite Barbarianov, čo sú veľmi kvalitné karty. A zároveň tu máme velmi silver čestku, Goldy, Furnace, Bec. Ďakujem za... Spríjemnenie videa za epičné čestky, môžeme pokračovať ďalej v kolo, a som rekordy. Čo si spravil? Mě upadl telefon z ruky. Pojďte sami stěhnat. Já bych to viděl na poslední útok s tím, že dáme absolutní největší rekord in the world. In to the si world. Píš. To si to píš. Si píš. In the hood. To si píšu. Já si to napíšem na tyto mužské listočky, že urobíme největší rekord, hej? Největší rekord. 69 jich tam bude. 69, to je z něj fajné to číslo. Protože takže. To je vždycky rekord. 69 nikdo nepřekoná. 69 je nejlepší, takže... Puro... Urobíme rekord 69. Tak toto svět neviděl ještě. Já už vím, co pohání ty prince, když se rozběhnu. Teď jste to před chvilkou slyšeli. Určitě... Toto. Mám, no čo je? Chlapče, já jsem ti zničil, že halo. Halo, halo, Petráček, halo, voláme Petráčka, halo. Halo, halo, a teď koukej na mě, halo. Prepínám. Prepínám už zase toho začátku videa, ale dobré. Počkej, musím si, kolik si rery ktorý dať. Kolik si? Dobre, věřím si hlavnu vežu. A pojďme na to. A vy máte z čeho podlahu, Slováci? My máme z čeho podlahu, my nemáme podlahy. My jsme chudobná krajina, takže my podlahy nemáme. Takže vy chodíte dokonce bosy. My chodíme, my ani nechodíme, my jsme chudobní na to, že my nechodíme. Takže vy už se jenom plazíte, ani my ne. Asi ani neplazíme, ne. Lebo my jsme tak chudobní. Ale nie, my máme všetko, my máme podlahy, my máme, ne, vlastně. My máme metro, my máme všetko, my máme. Jo, aha. Už jdem, jo, tak začínej, no, až tam budou aspoň 4. Dobre, už tam budu za chvilku, 4 len. Nevím proč. A už. Ty kolektory se mi přemístily na druhou stranu, to jak? Ale to je nešťastná náhoda. Co to tady dělají ty skolektory? Sorry, já jsem nechcel, to si znič. Já jsem nechcel. To vůbec nejde, už se ztrácám v tomto. Já ještě víc. A to, že jsem prohráč. Pojď, ještě to vytáhnem nahoru, já si věřím. Tam to iba tak málo jich je tam, halo. To musíme dát aspoň 6, jestli to dáme, to budeme zase opět profíci. Počkal, kde som ich zase dal? Ja som retardovaný už úplne. Pomýlil som sa zase a dal som tam. Lebo ja som si myslel, že to je kolixir eliktor. Toto je kolixir eliktor. Tak. Bam. Ešte není nic ztracené, máme minutu 39 sekúnd. Ja si myslím, že to dáme ešte na ten nový rekord. Teď sa budeme soustrediť. Teď pro vás udělám cokoliv, dáme a pánové, aby sme
dali naprosto velikánský rekord tady s The Rhinoslavem. The Rhinoslavem. Rhinoslav, no tak to bude v prdeli tohle. Už jenom jak slyším to jméno. Ale všiml jsi si moju kombináciu, že tam hádžem aj to, je to velmi příjemné. Ty už jsi si našel nějaký ten super cycle koukám. Ty krásu, ale to ještě dáme, máme 40 sekund. Chlapče, úplně to musíme to vydržet celých 40 sekund, pojď, vydržíme to, pojď. Čo si to, kolko jich tam už je? Mě se za chvilku prostě rupne mobil z toho. A mě rupne počítač, lebo úplně se to seka, toto je asi rekord, nový rekord, chlapče, ještě to je nový rekord. Ještě jeden určitě ještě jeden klon, stýhám druhý klon. Musíme pojď, ještě daj klon, ještě daj, kolko jich tam je? Snažím se, jeden klon stýhám, Tak toto si myslím, že byl nový rekord, priatelia. Prekonali sme rekord v klonovaní Wizardov. Priateľ, ak sa toto video páčilo, určite môžete dať like. Ďakujem Petráčkovi, že ma naučil takto krásne klonovať, pretože je profesionál ako nemáš ja. Nemáš absolútne zač, ja som taky získal mnoho veľkých skúseností tady na tvém videu. Díky moc, že som sa fakt mohol zúčastniť. Dáme nejakú hranicu odberateľov, abych si ji určite dal, pretože za tady ten herecký... Odberateľov hranicu? Nie náhodou hranicu lajkov? Lajkov! Čo takto si dať 300 lajkov? Je tu Petráček, já bych to dal na 500 lajků. 500 lajků, brátelé, dáme 500 lajků. 500 lajků, jestli to nedáte, už nebude žádný množírná, kripl, tripl, kopel. Petráčku kanál nájdete v popise videa, já si ďakujem, že jsem si našel konečně takového retardovanějšího, jako jsem já. Majte se krásně, pozdravujte doma, a kde máte potěším odber a sdělaně loga. A možná i bude pokračování podle lajků. Zdárek, párek, jo.